Pane starosto, jak se vyvíjí ta největší investice posledních dnů, měsíců a vlastně roku, to znamená Chrudimské muzeum? Dům ČP85, tedy Chrudimská beseda, tento dům vlastně v letošním roce prošel kompletní rekonstrukcí střešního pláště, tak, že se teda vyměnila střešní krytina, došlo k obnově klempířských prvků a restaurování ozdobných prvků, jako jsou vázy, komíny a podobně. No a příští rok nás čeká asi největší zásah do tohoto objektu, což je rekonstrukce fasády, rekonstrukce oken, vstupních dveří a podobně. No a tato investice je v celkové částce projekčně na zhruba 40 milionů korun s tím, že my počítáme rozdělit tuto investice na dva investiční roky, to znamená rok 17-18. Uvidíme, soutěž nám může tuto částku dostat do jiných čísel. Zatím musíme pracovat s rozpočtovou cenou projektanta. Takže jedná se o dvě budovy, číslo 86/4 a 85/4. 86 je tady vlevo od nás, ta novorenesanční, 85 je za námi, ta novobarokní budova. Obě budovy se stavěly pro potřeby tehdejšího městského průmyslového muzea pro východní Čechy, které vzniklo v roce 1892 jako nástupce někdejšího muzejního spolku, ten vznikl už v roce 1866. To muzeum pro východní Čechy, to průmyslové muzeum pro východní Čechy bylo prozatímně umístěno do nové budovy obchodní akademie a město jako jeho zřizovatel hledalo nové prostory, kam ho umístilo. Ideálně dokonce se uvažovalo o tom, že se postaví pro ně speciální nové budovy. Hledalo se dlouho, nakonec se rozhodlo o tomto prostoru, který tehdy patřil občanské záložně. Byly zde dva objekty, ta původní budova 86 vlevo od nás a původní budova 85. Městu se podařilo za 40 000 zlatých koupit tento prostor, včetně těch budov, v roce 1895. To bylo v létě tohoto roku a okamžitě se rozhodlo, že se vypíší výběrová řízení, poptávka architektů na podobu toho nového muzejního komplexu. Přihlásilo se poměrně dost uchazečů, zájemců. Nakonec se vybíralo v říjnu tohoto roku 7 a zvítězil návrh, anonymní návrh, který byl označen dva trojúhelníky v kruhu a jeho autory byli dva němečtí autoři, drážďanští autoři Tandler a Thiele. Dostali za tu nabídku, za ty projekty, za ty plány a ty rozpočty, dostali celkem 600 zlatých, ovšem výběrová komise sdělila městu, že by se nemělo podle tohoto plánu stavět, protože podle jeho představ byl špatně zadán, čili počítalo se s tím, že ta budova původní 86
5, co stála za námi, měla být zakomponována do těchto návrhů a to se této komisi nezdálo. Takže se nakonec to dopadlo tak, že projekt, ten vítězný projekt, přepracovával jeden z členů té výběrové komise, což byl právě architekt Jan Vejrych. Ten do konce roku 1895 pořídil prozatímní plány a potom do půl roku, když to odsouhlasili, plány definitivní. No a Vejrych právě namaloval to, co tady dneska v podstatě stojí, čili ta původní 86, to je ta budova, která měla být určena pro muzejní sbírky, což je vlastně i dneska. A ta zadní část, ta barokní, ta měla sloužit samozřejmě také muzeu a byla určena pro velké výstavy, přednášky. Měli zde sídlit i úřednice, měly by zde dokonce byty pro úředníky. No, teď nastal hlavní problém, peníze. Architekt Vejrych to spočítal na dost velkou sumu a proto město samozřejmě začalo shánět peníze v Praze, ve Vídni. Žádalo, snažilo se získat nějaké dotace, to se dlouho nedařilo. Až únoru 1897 přišel do Chrudimi, doručil starostovi Josefu Klmešovi telegram pošťák, ve kterém doktor Karel Pipík z Prahy oznamenal, že byla přiznána nějaký příslib zemské subvence docela velké částce, která by pokryla asi tak čtvrtinu nákladů na stavbu těchto objektů, sice v částce 60 tisíc zlatých. Ta potom byla schválena asi v březnu, v dubnu toho roku 1897, čili mohlo se pomalu začít uvažovat o tom, že stavba skutečně bude realizována. To se stalo v létě, přesně 8. července 1897, kdy obecní zastupitelstvo schválilo stavbu, rozhodlo o tom, že se stavět bude a zároveň vyzvalo stavební komisi, která fungovala v této době při muzeu, aby zadala oferty, jak se tehdy říkalo, v podstatě výběru a řízení na stavitele a na práce řemeslníků obou těchto budov. Stavitel byl nakonec chrudimský, byl to Jan Tomášek, který vlastně celou tu hrubou stavbu tady postavil této budovy. Začalo se stavit poměrně rychle, takže během až nevídaného roku a 4 měsíců tato budova, ta novorezidenční, byla postavena. Slavnost je odhalována, byla potom 2. prosince 1898, ten termín nebyl nějak náhodný, byl přímo načasován na 50. výročí panování Františka Josefa I. V té době, kdy se tato budova odhalovala, tak už se připravovala budova druhá, čili zase se v létě 1898 dělali výběrová řízení na stavitele a na řemeslnické práce. Skoro okolností opět Jan Tomášek, městský stavitel, získal tuto zakázku a mohl začít stavět tu daleko složitější, finančně náročnější a samozřejmě technicky velmi takovou složitou budovu novobarokní. Čili ta stavba trvala samozřejmě mnohem déle, takže nikdy až na jaře 1901 byly práce dokončeny a 19. května 1901 potom byla budova slavnostně odhalena. Opět shodou okolností v uvozovkách v době, kdy panovník navštívil Prahu, čili to bylo samozřejmě účelově vybráno. No, pokud jde o ty finance, ono ještě velmi dlouho se některé věci samozřejmě dodělávaly, stavby sice už sloužily, sbírky byly umístěny v té muzejní budově a vystaveny, probíhaly první výstavy, kurzy a to všechno, co mělo to muzeum tenkrát na starosti, ale ještě některé práce se dodělávaly, jak v interiéru, tak exteriéru. Třeba až 1901 se osazovala socha to geniatur či myšlenky, která je tady v tom čele té novorezidenční budovy. Sochy, které jsou tady v té části, vám to potom můžete ukázat na detailech, to jsou dvě sochy, jedna se jmenuje Vlast a druhá se jmenuje Průmysl. Byly v té době už osazeny a stejně tak byla osazena v době, kdy se odhalovala teda to muzeum novobarokní, byla osazena i ta hlavní socha, která vevodí tomu celému náměstí, čili ta socha Pallas Athény.
A je potřeba zmínit, že právě tato socha je opravdu důležitá, protože sdělovala návštěvníkovi, že se jedná o prostor, který je společenským centrem vlastně celého města, nejen toho muzea. Zároveň, že Palác Athéna symbolizovala to, že to je socha, která vyjádřením podpory řemesla a průmyslu, ale také vzdělanosti. Čili muzeum jako takové bylo bráno jako centrum společenského života.